Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme, jak nasimulovat elektrický obvod v počítači pomocí softwaru Tina pro Windows verze 6.0.1. Nyní na simulační plochu umístíme všechny součástky dle zadání. Rezistory najdeme v záložce základní pod symbolem rezistoru, zdroje pak pod symbolem zdroje napětí anebo pod baterií. Stačí kliknout levým tlačítkem myši na odpovídající symbol součástky a následně ho umístit do odpovídajícího pole v simulační ploše. Kdy chceme-li součástku otočit, klikneme pravým tlačítkem myši a vybereme odpovídající otočení. Stejným způsobem rozmístíme i ostatní součástky. Vzhledem k tomu, že budeme měřit všechna napětí a proudy, dáme součástky dostatečně daleko od sebe, abychom mohli umístit následně měřící přístroje. Nyní rozmístíme ampermetry a voltmetry, a to ke každému rezistoru. Voltmetr a ampermetr můžeme nalézt zde. Je to nejjednodušší způsob, jak zjistit změřenou hodnotu. Po případě lze využít v měřících přístrojích symbolu multimetru, který víceméně věrněji zobrazuje měřící přístroj. Přesto pro naši potřebu budou dostačující hodnoty, respektive symboly voltmetru a ampermetru v základním režimu. Takže k rezistoru R1 dáme ampermetr AM1 a stejným způsobem pokračujeme i u ostatních součástek, a to i s voltmetry. Je třeba mít na paměti, že ampermetr se zapojuje sériově a voltmetr paralelně. Nyní propojíme jednotlivé součástky mezi sebou, a to tak, že najedeme na vývod některé ze součástek, až se nám symbol ukazatele myši změní v jakési odvíjecí zařízení, klikneme levým tlačítkem myši a pohybem myši vytahujeme odpovídající vodivou čáru. Přetáhneme-li, tak se stačí vrátit po původní stopě a nevhodně zvolená čára zmizí. Pokud chceme vodivě spojit dvě součástky, stačí přijet k vývodu dané součástky a v okamžiku, kdy se změní kurzor odvíječe opět na symbol ukazatele myši,
tak klikneme levým tlačítkem myši. A tím je vodivé spojení dokončeno. Stejným způsobem pokračujeme i u ostatních součástek. Chceme-li připojit vodivé spojení k již stávajícímu vodivému spojení, najedeme na odpovídající místo a klikneme levým tlačítkem myši. Tím se vytvoří vodivý uzel. Pokud umístíme vodivé spojení jinam, lze samozřejmě vybrat vodivé spojení a deletem ho odstranit, následně pak vytvořit nové. Případně lze levým myšítkem označit a pravým tlačítkem myši vybrat variantu smazat. Nyní změníme hodnoty jednotlivých prvků dle zadání, a to tak, že na danou součástku klikneme dvakrát levým tlačítkem myši, respektive double click. Hodnotu zapíšeme z klávesnice, případně upravíme popisek. Pokud máme vše připraveno, vložíme ještě uzemnění. To se dává buď na záporný pol zdroje, nebo na bod, respektive uzel, který je s tímto zdrojem k zápornému pólu spojen. Pokud máme vše připraveno, můžeme pustit simulaci, a to tímto tlačítkem se zeleným kolečkem, kdy lze zvolit odpovídající proud. V našem případě proud stejnosměrný. Provedeme simulaci. Nyní vidíme u jednotlivých měřících přístrojů hodnoty proudu a napětí, které zkontrolujeme s hodnotami vypočtenými, a jak lze vidět, jsou hodnoty stejné, takže máme náš výpočet správný. Pokud dochází k překrytí hodnoty, lze popisek přesunout jinam, kde bude hodnota jasněji viditelná. Dále lze vyvolat režim měřících přístrojů přes tlačítko T&M, kdy zvolíme multimetr. A zde lze zvolit stejnosměrné napětí, kdy se nám ukazuje hodnota
voltmetru 4, přičemž si můžeme vybrat jednoduchým způsobem další hodnoty. Pokud chceme ampérmetr, je třeba kliknout na proud a zde si zase stejným způsobem můžeme projít jednotlivé hodnoty. Respektive nemusíme se dívat na hodnoty jednotlivých zapojení. Jakou variantu zvolit, je samozřejmě na nás. A to je vše.